Zdravím všechny mé diváky. Přišel mě jeden takový krásný balíček. Už jsem stihl odstranit pásku, aby nebylo úplně vidět, kde bydlím. Nicméně neodstranil jsem pásku, že je to od firmy Šimek EU. Tuto firmu bych chtěl pochválit, protože včera asi ve 12 hodin jsem si balíček objednal. Asi v 15 mi přišla SMS, že ho převzal přepravce. A dneska tady balíček mám na stole. Takže se jdeme podívat dovnitř a okomentujeme si jeho obsah. Hezký den, Šimek EU, krásné. Tak tady máme první plynovou masku, takovou zjednodušenou verzi. Pak tady máme dva kotouče, brusné, hrubovací. Pak tady máme další trošku papíru. A pak tady máme to hlavní, na co jsem se těšil nejvíc. A to je tady tento Narex šroubovák. O tomto šroubováku natáčel video už kanál Hustej Verzeig. A mně se to strašně líbilo, tak jsem se rozhodoval asi měsíc, jestli si to koupit nebo ne. A pak jsem se rozhodl, že to až tak drahý není a že se mě to opravdu líbí. Kromě tohoto videa, který nechci tímto vykrádat, který chci nějakým způsobem předat vám svoje názory, tam to máte spíš takový odbornější, link bude v popisku, tak bych chtěl upozornit na video od kanálu Klimíkova Bastlírna, které mě strašně pomohlo, protože mě naučilo rozlišovat křížové šroubováky na typ Philips a Posidriv a díky tomu si tuto sadu bytu nezničím jako tu předchozí. Tak vidíme tady nějaký Philipsy, pak tady vidíme nějaký pozitivy křížový, pak teda plochý šroubováky, imbusy, hvězdičky a jakousi, řekl bych, prodlužku a nějaký takový nástavec, to pak zjistím, jak to funguje. Takže sada bytu, tu si tím zavřu a jdu se podívat na šroubovák. Tady je už výchozech. Takový to byt s dvěma šroubováky Philips, na koncích jednička a dvojka by to mělo být, jestli si dobře pamatuju. Na obalu vidíme, že má 280 otáček za minutu, dále vidíme, že má litiumentovou baterii 3,6 V a 0,85 Ah a nabíjí se přes micro USB. Tady je i kabel z druhé strany USBčkovej, akumulátorový šroubovák cordless driver a jmenuje se Hybro, což jsem neřekl. Tak není to zatavený, to jde jenom sponka ze sešívačky. Takže doufám, že to nějak nedestruktivně rozeberu, teďka to balení. Tak, návod použití. Tak, USBčkový kabel. USBčko už tady vidím takto na boku, já jsem čekal, že bude z vrchu. Nevadí, tady jsou pak jednotlivé směry. Vidíme ledku. Tak si zkusíme osvětit byt. Takhle. A takhle. A tady pak máme takto dlouhý šroubovák. Takže já jdu najít něco, co by se dalo rozšroubovat nebo zašroubovat. A jdu si to vyzkoušet. Tak po dlouhém hraní a dlouhém nabíjení si šroubovák zhodnotíme. Co bych chtěl říct začátkem, tak je, že za stejnou cenu jako tento šroubovák si koupíte tady jakouto Lowendovou vrtačku, která má vlastně nastavení točivého momentu, má niklovou baterku a má tady jak to sklíčidlo, kam si strčíte více šroubováků a vrtáků, takže je to určitě univerzálnější nástroj, ale zase je to velký a není tak přenosný. Tady si pak můžete podle mýho návodu udělat ten konektor a napájet to ze sítě, ale to teďka odbíhám. Takže zpátky ke šroubováku. Jako první bych začal touto sadou bytů a ta se mi líbí, až na to, že ji úplně celou zkazili tady touto sponou. Na jednu stranu je hezky, že si to můžete někam pověsit a nebo to nosit za páskem, a na druhou stranu, když to postavíte na stůl, tak to, jak to všelijak balancuje, nedrží to, když to otevřete, tak se tohle převrátí, takže tato spona nejde nějak odstranit, jednoduše jsem se díval a tím to úplně celý zkazili. Na druhou stranu se mi strašně líbí, že tady je
takováto redukce, díky které si tady můžete najít nějaké ořechy a můžete tím šroubovat i šestihrané hlavy. Takže například toto se může dát takto a pomocí této další redukce, která je magnetická, to můžu upnout do šroubováku a v tu chvíli můžu šroubovat matky a šestihrané hlavy takto šroubovákem. Na nabitech je magnet, jsou tady tři různé průměry magnetů a máte barevně označené, který magnet na který bit patří. Takže si ji můžete sundat a například oranžový magnet dát na všechny oranžové. Co se mi na tomto šroubováku líbí, tak je, že například když zašroubováte vrut do plastu, kde už má nějaký závit, tak si ten závit můžete najít tím, že si jednoduše ručně otočíte kousek zpět. Až uslyšíte kliknutí, tak jste v závitu a můžete si elektricky ten šroub došroubovat. Tak ještě si to ukážem tady na té nabíječce, takže mám vyšroubovaný vrut. Pootočím, uslyším kliknutí, takže zapadne do závitu, udělám kousek otočky do závitu a došroubuji elektricky. Tak a nabíječka je kompletní. To stejné i u vrutu do dřeva. Tady mám takto kousek dřeva s předvetranou dírou a už jsem tam udělal závit, jak jsem to zkoušel. Takže opět si tady udělám otočku. Tak jsem v závitu, takže otočka po směru a teďka elektricky zašroubuju. A pak samozřejmě manuálně dotáhnu, protože motorek na to úplně nestačí. Na takové velké vruty do dřeva. A pak takto povolím a odšroubuju. Pak teda bych zhodnotil ten šroubovák, tak mě tady úplně strašně chybí nějaká aretace. Že vlastně kdykoliv tady zmáčknete jedno tlačítek, tak se to rovnou roztočí. On je takový malý, takže to svádí, abyste to nosili někde v kapse nebo tak. Nicméně, jak říkám, není tady nějaký knoflík, který by se to zamklo, aby to nereagoval na mačkání. Takže já jsem třeba měl problém, že když jsem s tím šrouboval manuálně, tak jsem to občas špatně chytil a zmáčkl jsem se tam omylem nějaký tlačítko. A šroubování se spustilo samo. Takže to je takový, co i tahle vrtačka má. Tady mám vlastně polohu do jednoho směru, polohu do druhého směru a uprostřed je zámek, který vlastně nezmáčknu vypínač. Tak to je to hlavní, co mi tady chybí. Když to nabíjím z USBčka, tak v průběhu nabíjení šroubování nefunguje, tady tyto tlačítka jsou vypnuté a tady je indikační ledka, která nejdříve svítí červeně a v případě plného nabití baterie přejde do zelené. Dále se mi líbí ty kvalitní byty, které k tomu byly přidané. Na druhou stranu zase mě vadí tady to upnutí, které má obrovskou vůli. Když si to takhle vezmem, tak tam je tak půl centimetru vůle teďka, takhle se to může volně pohybovat dopředu a dozadu, tak to se mi vůbec nelíbí, v tom je ten magnetický lepší. Když tady mám magnetické, tak tady se to už nepohybuje, nicméně tady v tom mechanickém ano. Takže teda, abych to zhrnul, tak hlavní nevýhoda aretace, chybějící, a hlavní výhoda to, že je to takový, jak přímo název napovídá, hybridní šroubovák, že můžete jak manuálně, tak elektricky. Ještě pak v Bauhause mají Bauhaus šroubovák, který má ale výrazně horší parametry a stojí okolo 300, toto stojí okolo 7. Tady s těmito byty mě to stálo asi nějaký 12, takže jsem si říkal, že si připlatím za ty byty. Ať to mám kompletní, když už tak už, když už platím tu poštu. Takže já si myslím, že to není úplně něco nezbytného, co byste opravdu potřebovali. Nicméně pokud si s věcma rádi hrajete a nebudete to zapomínat nabíjet, tak si myslím, že je to celkem praktický.